Nyní tedy vystoupí se svou interpelací pan poslanec Mackovík a připraví se paní poslankyně Kovářová. Prosím. Děkuji, pane předsedající. Vážené dámy a pánové, já zde vystupuji už po několikáté s problematikou, která se týká zajištění provozu letecké záchranné služby. A teď mě tedy zajímá především její zajištění od 1. ledna 2017, a to především v Ústeckém kraji. Minule, když jsem interpeloval pana ministra, pana premiéra, tak tady nebyl, takže já bych ho chtěl touto cestou poprosit, aby, až mi bude odpovídat, tak aby mi také napsal svůj názor a ne názory těch rádoby odborníků, kteří bohužel, jak jsem pochopil, o problematice zase nemají ani nejmenší tušení a pak mu připravují podklady, které on potom skopíruje na svůj papír a odešle mě jako odpověď. Chci se zeptat, proč letecká záchranná služba v Ústí nad Labem bude zajišťována z okolních středisek. Dnes dokonce na záchrance hlavního města Prahy probíhá jakási schůzka. Proč neprobíhá ta schůzka na ministerstvu, ale probíhá u záchranné služby hlavního města Prahy a má v podstatě koordinovat nasazení vrtulníků z okolních krajů v Ústeckém kraji. V médiích se objevují názory ministerstva i premiéra, že péče bude zachována, že dostupnost bude zachována. Prostě když je někde 10 vrtulníků a pak jeden ubyde, tak je to prostě 9 a 9 není 10, to znamená péče se sníží, dostupnost se sníží. Efektivní zásah vrtulníků je do 15 minut u náhle zástavy oběhu nebo u traumatu. Jak to budou chtít zajišťovat, když diametrálně se liší meteorologické podmínky v Praze a například v Ústeckém kraji? Já toto opatření vidím jako nesystémové a žádám pana ministra, neboť vím, že dostal několik nabídek od provozovatelů, aby mohli nastoupit od prvního a nebylo tam žádné přechodné období a neletalo se v Ústí z jiné základy než z té ústecké. Vláda má možnost základnu v Ústí nad Labem od 1. ledna skutečně obsadit provozovatelem, který bude poskytovat leteckou záchrannou službu v rámci přednemocniční neodkladné péče v Ústeckém kraji. Děkuji. Já vám také děkuji, pane poslanče. Nyní